Jak jistě víte, v Moravskoslezském kraji v tuto chvíli probíhá debata o řešení situace jedné z krajských nemocnic. Konkrétně se jedná o nemocnici v Novém Jičíně. Tato nemocnice byla v minulosti, ještě v době, než do vedení kraje přišla sociálně demokratická strana, tak tato nemocnice byla v minulosti z části zprivatizována ve prospěch společnosti AGEL a v tuto chvíli probíhá diskuze na úrovni jak sociální demokracie, tak i na úrovni krajského zastupitelstva o možném návrhu na pronájem tohoto zdravotnického zařízení. Vzhledem k tomu, že sociální demokracie je politická strana, která se staví programově proti tomu, aby se pronajímala či privatizovala krajská či státní lůžková zdravotnická zařízení, pokládám tuto věc za velmi zásadní a chci na toto téma vést širší debatu v sociální demokracii. Předsednictvo sociální demokracie před několika týdny přijalo jednoznačné usnesení, ve kterém odmítlo privatizace či pronájmy krajských zařízení. Já jsem připraven příští týden, předpokládám, že to bude ve středu, se osobně do Moravskoslezského kraje vypravit. Požádal jsem místopředsedu strany Lubomíra Zaorálka, také stínového ministra zdravotnictví, aby se té mé návštěvy účastnili také. Rád bych se seznámil přímo v Novém Jičíně s ekonomickou situací této nemocnice. Bude mě osobně zajímat, jak je možné, že se nemocnice dostala do takto složité ekonomické situace a chci na toto téma jednat také s vedením kraje, s panem hejtmanem, s radními zvolenými za Českou sociální demokracii a budu také hovořit s představiteli naší krajské organizace sociální demokracie. Cílem této mé cesty je za prvé seznámit se s ekonomickými reáliemi, které se týkají této nemocnice, a za druhé debatovat s našimi kolegy o tom, aby hledali jinou cestu, než je dlouholetý pronájem této nemocnice, vzhledem k tomu, že principiálně sociální demokracie zastává názor, že by tyto nemocnice, bývalé okresní nemocnice, měly být spravovány přímo krajem a neměly by být zdrojem soukromého podnikání a soukromého zisku. Čili z tohoto hlediska ten postoj sociální demokracie je jednoznačný a já se budu osobně příští středu tím problémem v Moravskoslezském kraji zabývat. Děkuji.